Chcete umět skákat? Nejdřív se musíte naučit bunny hop, ale správně. Jsem Honza z Flowride a ukážu vám, jak na to v 5 krocích. Krok číslo 1. Pumpnout z výchozí pozice. Krok číslo 2. Přesunout váhu dozadu a nahoru. Krok číslo 3. Narovnané ruce a narovnané nohy. Krok číslo 4. Přesun váhy zpět na střed, ruce a nohy zůstávají narovnané. Krok číslo 5. Špičky nohou dolů a tlak do pedálů směrem dozadu. Není důležité vyskočit vysoko, ale udělat to správně. A když tohle zvládnete, při skákání, jako když to najdete. Chcete se dozvědět víc? Nezapomeňte nás sledovat a prozkoumejte naše aktivity na flowride.cz. Těším se u dalšího videa nebo u nás na kempu.